Ano. Tak na moje výslovné přání jednu skladbu, která se vám před dvěma lety tak líbila a mě ohromně, protože tam jsou, jak jste poznali podle toho, jaký jsem vybíral repertoár, ano, musím se pochválit, to všechno byl můj výběr. Tak. Takže jste zaslechli i krásné melodie, jako byla Labuť nebo Gershwin a tak dál. Ale teď je, já nevím, jak se to přesně jmenuje, aby to Lullaby. Lullaby of Bethlehem. Děkuju. A může tomu... Já ne paní Máju. Tam. A to ještě tomu můžu dodat. Jmenuje se to Lullaby of Bethlehem a v češtině se to překládalo trošku, sice doslova, ale nepravdivě, u kolebavka z ptačích ostrovů. Ale doslova to tak je, ale je to u kolebavka z Bethlehemu, protože Bethlehem je jazzový klub v New Yorku na Manhattanu. Šel jsem dvakrát okolo, ano. Je to no, já byl nejdál v Čatci na Slovensku. A ještě bych chtěl říct, že v té skladbě, když dovolíte, tak zahrajeme takovou pasáž, se kterou se Johann Sebastian Bach možil celé noci, aby vám to tady zahrajeme. Právě kvůli té části, která se mi hrozně líbí, kvůli té polyfonii, já si tady odehraju melodii a pak zmizím někde v dáli, abych si zase rozmyslel, co se bude zpívat dále. My si zmodulujeme. Aspoň vidíte, jak se zkouší v jazzu. Je tak čestný slovo. Já jsem se ptal, Víťo, chceš poslat, co se bude hrát? Ne, mě to nezajímá. To nám řekneš na místě, v této dní? Ne, mě to nezajímá. Jirka, chceš vědět? Ne, mě to nezajímá. Tady vidíte, a samozřejmě já jsem pouze muzikant z nižší kategorie, takže se snažím, tak dobrý, ale démol. Tak dobře. Thank you.
Jirka Růžička a Honza Hrovatič, Lullaby of the Badlands.